Ahoj, co vás je doktor se s dalším dílem ze hry Riverworld a z naší kolonie gurmánů z bažiny, kolonie u Lidožrouta. My máme tady spící gurmány. Gurmání spinkají a někteří gurmáni, jeden otrok, dva otroci? Wait, what? Oh, vězeň. Vězeň. Jeden vězeň, jeden otrok a jeden kolonista. Wow, to je směska. Mají mechanity v tkáních. Biarkáda, simulant, fokus, tulačka a pelikan, šamanka. Mají mechanity v tkáních, což je bude na jednu stranu omezovat, protože jim to zvedá bolest, pokud se nepletu, ano. Což je docela hnus. Na druhou stranu jim to zvedne pohyb, manipulaci a cirkulaci krvem, což nevím, co to ovlivňuje. Cirkulace krve. OK. Každopádně bolest je zvýšena. No, takže to snad přežijeme nějak. Pelikan, počkej, s tebou já nic nedělám do prkínka. Konvertovat. Tebe musím konvertovat, pelikáne. To je žena. Boj zblízka. Psychicky hluchá, nesnáší muže, ale co se dá dělat? Hele, dokončili jsme výzkum. Kanónů. A budeme dělat co dál. Budeme dělat co dál. Dál nemám nejmenší tušení, co bychom mohli zkoumat, protože spoustu věcí. Uděláme tu bioplastiku asi. To mají rádi transhumanisti. Jenže já mám akutní nedostatek komponentů, jako jsme bez komponentů. Já jsem bez komponentů. Nevím, jestli hlubiny vrtání, teď nevím, jestli najdeme komponenty s tím. Navíc on je to strašně nespolehlivý. Ta vrtačka. Já nemusím najít vůbec komponenty, no nevím. Dáme zatím tohle z toho bioplastiku. Máme tady rebeli, Frederik, za 15 dnů, ale to protože kope, no takže teďka my jsme na misi, vlastně tady máme naše mise najít teďka aktuálně naleziště, je extrémní smrž blesku, najít naleziště komponentů, já mám jediný naleziště komponentů zde, tady jsou nějaký komponenty a já to si jako chci úplně ještě nechat, jo, to nechci úplně využít. Spotřebovat. Já vím, že už jsme teďka jako na tom blbě, ale já si vždycky rád na mapě nechávám pro opravdu nějaký extrémní případy. Možná tohle ten extrémní případ, kdo ví. Každopádně ještě se nevzdávám a zkusíme tady vykopat další takovýhle jako nějaký šachty a najít komponenty. To by mohlo jít. No ale pak nevím, no, protože tady jako už nic není a já žádný nevyobchoduju. Hlavně ani, takže to je na tom to nejhorší. To je na tom to nejhorší, že já ani žádný nevyobchoduju. Takže máme dva komponenty a to je všechno. Měl jsem tři ještě před, ještě na streamu. No, takže nám to hezky ubývá. No, ono s každým rozbitým třeba topením přijde jeden komponent, že jo. Máme novýho Moonvola. Máme vůbec Moonvola tady, prvního. Takže to je taky fajn záležitost. Postavili jsme tady v podstatě takový, já nevím, řekněme skleník. Hele, nákladní moduly, prosím, komponenty, pojď, ty bláho, nejsou neutroamína, ok, no, co se dá dělat. Postavili jsme skleník, pěstujeme brambory, ty budou za chvilku dopěstovaný, takže to sklidíme, bude sklizení brambor, to je fajn. A můžeme tam dát třeba rejži. Zkoumáme, pokoje máme tady nějaký vyzdobený, to je taky dobrý, no a ve výsledku nemáme moc co dělat, já se potřebuji dostat někam dopryč, v zimě teďka se mi nechci moc cestovat, tady nic není do prčic, tady musíme kopat dál. Já mám další těžaře, ale... musíme se dokopat takhle sem, tak. Máme další těžaře, nebo žádný další těžař nemám? Saradoabo, tomu jsem to zrušil, pač on měl
A on už se vylečil ze závislosti na alkoholu, to je skvělý. Tak to je paráda. Takže šup tam s tebou. Horník. To je náš vrchní horník. Dobrá. Ježiš, tady se nám to nějak přemnožilo. Vlk tady má úplně normální. Hody tam bude mít. Já stavím ještě další zeď. Tady jsme udělali první takovou nějakou obranu. Tady bude nějaká obrana. Tady se budeme bránit. Tady myslím, že zastřešený by to mělo být. No. Takže tady budeme přesto střílet. A nevím, jestli je lepší barikáda nebo pytel z písku. Popás, vysoká překážka užívaná jako krytí před přicházejícími střelami. Barikády jsou ošklivé, ale poskytují lepší krytí než jiné nízké objekty. Když to barikády mohou blokovat určité druhy zvířat stejným způsobem jako ohrady. Určité druhy, no ale ne všechny. Dobrá. Tady stavíme druhou část. To bychom mohli asi teďka prodloužit. Tady bude další nějaká jako střílna zřejmě nebo něco takového. Takže to tady teďka takhle dostavíme. Tím pádem, kolik já mám žuly? 350. To bych chtělo nějakou přidat. Tady mám nějaký žulový kusy. To mi odneste. A někdo mi začne dělat taky na těch mramorových bloků. Tady mám spoustu kůže lidský. Spoustu nějakou obyčejnou kůži. Co tady? Ono mi to napíše, jakmile odhalíme ty stlačený stroje. Ne, stlačený stroje. No, stlačený stroje, vlastně jsou komponenty. No, tady máme stříbro, ne, ocel, okej. Takže jo, to je jediný takhle způsob teď na mapách. My máme dostupný tady, tohle je fajn docela, to by bylo dobrý dobít. Těžařská nějaká... Nějaký důl ocelovej, 700 oceli tam je, to je super. Jenže otázka je, ono to trvá 4 dny, v zimě to se nedá, to je na prd zimě, hele. V zimě to je nemyslitelný. Co je tady dál? Tady je pila, kvůli dřevu tam fakt nepůjdu. Obyčejná kůže a pemikan, to by nebylo špatný. Hlavně lidský maso to taky vytvoří, že jo. 1,8 dne. Bychom teoreticky mohli. A tady je úkol. Tady je úkol. Dozvěděli jste se o starověkém komplexu, který je poblíž, kde by se měl ukrývat starověký poklad. Můžete se vloupat dovnitř a získat vlastně ten poklad tam. Varování tyto typy struktur mohou obsahovat různá nebezpečí. K tomu vaše aktivita v komplexu navíc může přitáhnout nechtěnou pozornost. Nevím, co to bude znamenat. Já mám teda vypnutý mechanoidy a hmyzáky, takže tím jsem se nechtěl moc zaobírat. Jsem si tady chtěl vytvořit naši krásnou náboženskou komunitu s mechanoidama a hmyzákama. Já jsem už hrál tolikrát, že to bylo pro mě už takový zbytečný. Já nechtěl jsem mi. Byl jsem rád, že přidali možnost to vypnout. Hele, můvoli. Co já jsem to ochočil? Krávu. Potřebujeme můvola. Nějakého mladšího. 6. Tenhle nejmladší. OK, ochočte ho. Tak můvol bude ochočován. Dobrá. Vy neříkejte, že tady už nejsou žádný komponenty jako uvnitř třeba nebo něco. To není možný. Kde je ten? Jo, ten šel těžit. Aha, proč šel těžit? On se vyspal? Ne, on není unavený. Zajímavé. Touží po působivější ložnici. Frederik už je konvertován mimochodem taky. Zedista. Působivější ložnici, on má tam sochu docela působivá. Já bych tam teoreticky mohl dát ještě jednu, aby to bylo jako... Máme tady někde jednu sochu ještě nějakou? Nemám. Máme 11 lebek, to musíme někam nabodat na kůli. To přemýšlím o tom, jak to uděláme.
Každopádně máme tu podlahu mramorovou. To je zlatý, to je koberec. To jsou koberce vlastně, ok. To můžeme udělat tohle z toho. Hrubá podestilka ze slámy vodná pro použití ve stájích či chlébech je levná přírodní znečišťující. Ok, to mě zajímá. Bez oceli, to nechci. Pískovce. Já bych tam udělal z mramoru. A to taky nechci. Taky nejde z ničeho jiného. Mramorový dlaždíci, že bychom udělali mramorový dlaždíci jako chodníček. Já jsem to přesně, téměř přesně do prčic. Betonové dlaždíce, beton. To nic neudělám. Kurňa, ty podlahy jsou tady v té... Jsem si měl nainstalovat ještě ty mody nějaký. na ty podlahy, ty byly super. Tak. Tady vytvoříme takové náměstíčko. Co? Jo. Takže takhle. A tady mi postavte teda chodníčky. Na nic jsme nenarazili, to je škoda, velká škoda. Možná bychom mohli ulovit nějaký ty zvířata tam, protože maso, že jo. My tady máme nějaký maso ještě, ale lidský už je dodělaný mimochodem. To je docela špatný, ale lidský už jsme dodělali. Hele, už se to. Už se to doklidilo. Tady je strašný problém v tomhle s tom pěstování. Takovej, že vy, já tady mám nastaveno, aby se pěstovaly brambory. A když teďka zruším brambory a dám tam rejži, tak ona ta hra automaticky jako řekne kolonistům, aby sklidili nebo posekali, záleží jak je to už vyrostlý. Teď už je to jedno víceméně, ale v momentě, kdy to třeba ještě není vyrostlý, tak oni to posekají, nic z toho nemám a přesadějí to na rejži. Škoda, že to nefunguje jako... Až to sklídíte, začněte sázet něco jiného. Protože oni, jakmile to sklízejí, tak sázejí automaticky to samé. Já jsem tam nechtěl už brambory pěstovat, já jsem tam chtěl dát rejži, aby to bylo rychleji, ale to je jedno. A je jedno, to vyřešíme jinak, to je v pohodě. No, ty komponenty, jako já nemám šajnám. Já můžu, jediný, co můžu, je rozložit něco. Můžu já rozložit něco? Budou z toho komponenty? Asi jo. Chci já rozložit něco, abych z toho měl komponenty? Asi ne, co? Měli bychom udělat zvířatům granule nějaký. Nemám tady recept na granule? Počkejte tady vlastně. Vyrobte granule takhle. Měl stačit na chvilku zase, aspoň trochu. Kolik toho vyrobil, toho masa spousta. To je jedno. 50 granulí, ok. Dobrá. Kopejte, my potřebujeme kopat, sakra. Dělej, Frederiku. Nemáme víc kopáčů, uši, půjdeš kopat zase. Horník. Tak, pojď kopat. Počkej. On tam došel a jde sklízet brambory. Ne, žádný takový, jdeš těžit. Oni mají farmáře? Ježišmarja, na to se vykašlete, na tohle. Vy musíte kopat, otroci, dělejte do dolů. Já potřebuji najít ty... nice. Potřebuji najít komponenty. Jinak jsme nahraný. Jinak jsme těžce nahraný, ale... To je něco, tyjo, co to je? Tady bychom mohli něco objevit, co já vím. Jo, tady jsou ty. Tady je ocel. Kurník šepa. To je žula, to není pískovec, já myslím, že to je pískovec. No. Pelikan nám zuří, oh no. Ne, brokovnicí. Zautočí zblízka. Kristýno, pojď. Tvoje čas tady. Zatočí zblízka na... Bodej! Hlavně nezabij, bodej. No dobrá. Monty byl zraněn.
zajmout. Tak. Aspoň, že ty dveře nezmasakrovali. Za 10 hodin zemře. Okej. Okay. LG je taky držet ve vězení. Už je kde, už těží žulu. Ošetřit. LG je ve vězení taky kvůli svý závislosti na drogách, ale... Dále nový prostor, jo. Ale to už koukám taky vypršelo, takže už není závislý na drogách, to je super. Ta závislost je šílená, zvlášť to odvykání potom je úplně masakrózní. A teď je teda stále v katatonii, takže to bude trvat nějakou dobu. To budeme muset čekat, já nevím, jak dlouho to vydrží, jak dlouho to zůstane. Odhalen nový prostor. Je tady, aha, byl odhalen nový prostor. Tak, otroci těžte. Protože dneska jako asi nic nenatěžíme, tyjo. Nebo nezískáme. To fakt, že ne normálně. Tak, ok, to se nedá. Já potřebuju, takhle, víte co já potřebuju? Než mi začnete psát, že si můžu zavolat obchod radiomajákem. Ano, to vím, ten mám postavený. Jde o to, že abych mohl zavolat obchodníky, tak potřebuju radiostanici. Na radiostanici potřebuji 4 komponenty, mám aktuálně 2 komponenty. Co já dál potřebuje multifunkční analyzátor. Abych mohl postavit multifunkční analyzátor, potřebuji 50 plastů oceli, což já nevyobchoduju od nikoho. Možná přes tu stanici leda. Zlato, to teoreticky jo. A komponenty. Potřebuji 8, mám 2. A abych mohl vyrábět komponenty, tak potřebuji vyrobit ještě strojní výrobu, montážní stroj. Montážní stroj, ten určitě bude jaký potřebovat ke stavbě nějaký komponenty. To nemám. To není. Není to. Nemám. Zkusíme rozbíjet tyhle věci, já nevím, to je docela novinka, třeba v tom budou komponenty, zkusíme to rozstřílet ještě. Ale já se obávám, že z toho vypadá jenom šrot. Dobře, já už jsem pár věcí takhle rozstřílel a zbyl z toho jenom šrot. Skupina cestovatelů. No, to je skvělý, ale ty jsou mi k prdu. Ale to bych je chtěl sežrat, ale... Samozřejmě teďka nepřipadá v úvahu. Ocel je v pohodě, my máme šrotu dost. Všude možně. Takže ocel mi... My ocel to... A tohle to se vykašli. My ocel... získáme přes tohle. Musíme těžit dál. Se jinak nedám. Kdo se nám vážně hroutí zase? Focus a Monty se nám mírně hroutí, dobrá, to by asi šlo. Tak, no a potřebujeme teda naše krochna boys, což jsou naši bojovníci s brokovnicema. Frederik, otrok, Biarkáda, otrok, Matis, Monty má taky krochnu. A Janička, vás všechny asi vezmu. A budete rozstřílet tenhle tank, uvidíme, co z toho bude. Matis, Biarkáda, Frederik, pojďte všichni sem. A budete tady střílet na tohle sto. Kde je ten čtvrtý? On se zastavil. What? Já mu dal příkaz útočit. A on, než aby tam šel, tak se zastavil a stojí tady. OK, wow, to je super. Tak vy tři budete stačit. To rozstřílíte za chvilku. Já se obávám, že z toho je jenom šrot z těch věcí. To je škoda. Z toho nic nezískáme. Tak já... OK. Narazili jsme na stlačené stroje. Yes! Saradoabo! Máme komponenty.
Já věděl, že tady nějaký musí být. Hurá! Hurá, jsme zachráněni. Jsem se už chystal vytěžit tu poslední zásobu tam. Ale fokus urážlivě řádí? A ne. Co se stalo? Nevolnost, fokus. Konvertovat pelikán, ale okej, to se nepovedlo. Šený spánek, roztřepaný oblečení, nemá žádnou umělou část, nevolnost ještě. Ježíš mankote. Tak dobrá, pojďte mi postavit prosím pěkně ten krásný radiomaják. Co? Doplňky, to je tady tohle. Tak radiostanici, takhle. To asi uděláme tady, ne? Bych to možná viděl. Nebo tady jsem chtěl dělat hydropony docela potom. Tak to uděláme zde. Tak. A židli k tomu samozřejmě nesmí chybět. Brám. Hele, tady máme nějaký věci z oceli, to bychom mohli rozstavit, že jo? Teda jestli na to je strašná mizerna, takhle. Na dálku. Všechno. Zakažte a povolte jenom nic. OK, dobrý. Počkej. Tady není. OK. A ono to tady stejně není v tomhle tom, to bylo kopí. Tohle, vrhací oštěpy, to se netaví? To se zdá se mi, že se to netaví, vrhací oštěpy. Ani nablízko to není, že jo, zbraň, jako vyprošťovací sekera. Ne? OK, tak to se netaví. Dobrá. Protože ono to asi nejde vyrobit čistě z oceli, možná jenom něco, co se dá vyrobit takhle jako z oceli nebo něco. Kolik se potřebuje ošetřit, Tanaka a Focus, oh no, náš medic tady. Uši, kde seš? Těží stlačené stroje, ne, Matis už zachraňuje, OK. Matis, kde seš? Tady, zachraň Focuse našeho vládce, naše slunce, jasné. Ty jsi taky taková medička, tak ty bys to měl zvládnout, zachránit. Tanaka se ošetřuje sám, ano, Focus bude ošetřen, co se mu stalo, byl brutálně zmlácen, napaden. No a začínají se nám tady holky nějak rvát. Tak, ježiš, tady je stlačených strojů. Tanaka vražda tady, ne? Nebo vražda smrt zabití. A je, vlk to schytal. Od srnce, srnec ho zmasakroval. Jesus. A kde je ten srnec? Tady vypadá, že není srdnec. Možná to byl ten, kterýho jsem předtím odnesl. No, výborně. Tak to by bylo. Bioplastika výzkum dokončena. Krásný. Daleko sáhlý snímač minerálu. Mě tohle nebaví, tenhle způsob těžby, co tady je ten další. Jakože, protože ono vám to... Vy máte daleko sáhlej snímač minerálu a ono vám to někde jako ukáže. Tady jsou. Tady je něco. Tam byš těžit. Dík. Super. Já radši, co dělám, je, že si v nastavení si povolím další kolonii a zaberu třeba tady políčko, jo? Nebo prostě tady. Musíte VOP políčko, nemůžete založit kolonii hnedka vedle. Musíte být VOP políčko. Takže založím třeba tady kolonii a tam vytěžím všechny komponenty, vytěžím všechnu ocel, co se dá. Nechám, většinou tam dávám 2 až 3 lidi, kteří tam žijou, těžejí a tak dále. A pak, jakmile to vytěžení, tak to zbalím všechno. Co se dá zbalit, zbalím, co ne, tak to je zbytečný, tam nechám, že nedozbírám všechno. Ale takový ty důležitý, dražší věci zbalím a jdu zase dál. A pak zase dál, a zase dál, a zase dál, a zase dál. A takhle to obkroužím celý. To jsme ještě teda, se nám všichni nepovedlo to obkroužit celý. Jednou jsme byli docela blízko, ale... S jednou kolonií, no, takže jo, to, další komponenty, ty vole, to je krásný, to je paráda,
To je zlatý důl tady, to je ocelový komponentový důl. Paráda, tak jsme zachráněni, tohle to bude moc být teda dostavěno. Focus to stavil, myslím, že ale nikdo to nemá. Kdo může stavět? Stavit Focus je v háji, Tanaka je v háji, a jiný stavitele nemáme. Jesus. Tak to je skvělý, takže to se zdrží teďka akorát teda. Tak tady nám se klube nějaký něco. Něco se nám tady klube, něco se tady vytvoří, něco tady vznikne, uvidíme, co to bude. To se zase hroutí. Uši se hroutí. Proč se hroutíš? Přední bolest. Má spoustu negativ, tyjo. Relaxace ho neuspokojivá, nevzhledný prostředí. Babar zemřel. Počkej, Babar byl tvůj přítel? To jsme popravili, ne? Je ospalá, by si lehnout. To měla zvednout nálada, protože je prostorný interiér, působivá jídelna, působivá ložnice. No, takže to by mělo být v pohodě. Dobrý, helejte se, jsme zachráněni. Já jsem mohl rozebrat to umělý slunce, na to jsou komponenty, že jo, potřeba, myslím, že taky. Nejsou, ok. Takže jsme zachráněni, komponenty jsme našli, budeme moct postavit radiovou stanici a třeba zavolat nějaký obchodní, nebo vyobchodovat něco přes to rádio, to by bylo fajn. Já jsem to zkoušel, když mám nějaký pocit, nevím, jestli tam, pamatuju si, že šlo obchodovat, že šlo volat karavany. Karavany šly volat, bohužel to stálo vždycky vaše vztahy, jo? Že jste měli třeba 80 vztah a to, že jste si zavolali karavanus, tak vás stálo třeba 20 těch vztahů nebo 30 vztahů, a, jo? Takže se to nemohli furt volat dokola, museli jste si zlepšovat vztahy s nima. No ale pak tam je vždycky, že prolítá nad váma nějaká loď, jo? A vy když v ten moment, kdy tam nad váma je v tom dosahu té radiostanice, tak si s nima promluvíte, tak s nima můžete obchodovat, no. Tak toho teďka využijeme. Dobrá, pro dnešek z tohoto dílu, z této epizody je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.